Máme 30 8 kilogramů. Na to tam je 2. Jsou tady návratové do 38 kilogramů. Pohodný a vršek kilogramů. Jo, díky. Dobré. Výborně! A zpracuj si ho! Vyskoč! No, už to dojeď. Tam bude šido asi. Jas! Je to tam! Výborně! Vazary! Máš ho! Dej ho tam! Hop! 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 Ale dobrý, dobrý. Moc hezký. Co se stane? No. Hrůty. Myslím, že když zmátí všechny, jak... Tak, a zpracuj si ho. Pracuj. Máš ho tam? No to je vlastně ten výpadný těsný. Ano. Honzo, pojď. Pojď, aktivně. Ještě něco. Aspoň něco. Pošku! Tady zvali to na to země. Pojď nahoru. Nahoru. Honzo. Aktivně, zkus to, šesteří. Jo. Didíkej, jdeme do Goldu. Taky jde do Goldu? Co červe? Verčo, od začátku, pořádný ucho! Aktivita!
odezve. Tak! Pojď, pracuj, přejdi přes to! Zavři to!